Češi, říkají Němci, jsou jako cyklisti. Jo, šlapou do pedálu a mají ohnuté záda. Šlapali jsme 20 let. 48, 68. Přišlo pražské jaro. Potom přišli Rusáci, nám to rozstříleli. Potom jsme šlapali 21 let. Byla sametová revoluce. A kdo ji dělal? Havel, Komárek, Šimon Pánek. A kdo ji zneužil? No pan z Hradu. A rád bych tomu Key Invest něco říkal. Vy říkáte, že se to vyšetřuje, ale ono se to len vyšetřuje od roku 2008. Víte, ono by se to mělo vyšetřovat od začátku. A někdo by mi dal taky říct, že je tam nějaký Action Efficient Investment, který sedí na Highland Farms, to je jahodová farma, to je schránka. No a kdo tam byl v orgánech? No pan Weigl. Pan Weigl, který byl potom na té schůzce s panem Šloufem v Savoji, ten chudák policajt taky byl, potom dostal do držky za to. Proč jste třeba tuto věc, tam jste mohli zásadně přece udělat krok k boji proti korupci v České republice, jestliže si vám lidé z okolí prezidenta, kteří to jsou apropo, měli říct o úplatek, když nebude vetován zákon o biopalivech? Jak chcete vědět to jméno? No já můžu říct, ale nevím, jestli to... Já na to nemám důkazy, ale mám na to svědky. Ale já bych chtěl říct tomu státní zástupci. A kdo to tady byl? Jmenoval se Vašek Petr. A to je kdo? To je údajně majitel RPTu. A ten si vám jménem prezidenta řekl o úplatek? No jo, ten říkal, že by něco zařídil, no. A za jaké peníze? Já nechci se k tomu tady. Já na to nemám důkazy. Já bych chtěl k tomu státnímu zastupitelství, prosím. Ale proč jste jako občan? Ale proč jste jako občan? No, protože jsem na to neměl důkazy, jsme tam byli na 4 oči. Ale to jste přece mohli nahrávat. Nahrávat? Já nechodím na schůzky, já jsem není Bárta, no, prosím vás. Jsem šel na schůzku, mě pan Šavrda napsal SMS-ku, že někdo tady jako chce se mnou okamžitě mluvit, tak jsem měl na schůzku a samozřejmě já nejsem Bárta z ABL, já nemám nahrávací zařízení, já jsem šel na schůzku do Hiltonu a já jsem neměl na to důkaz.